Ahoj, zdravíme vás všechny, co teďka sledujete Plzeň TV a než si představíme dnešního hosta, podíváme se na to, co se stalo tenhle týden. Plzeň a jeho okolí navštívil prezident České republiky Miloš Zeman a já jsem schválně pátral, jestli se pan prezident věnuje kromě svých oblíbených bylinek taky pivu, že jo, když jede do Plzně. A podívejme se na to. Na první fotce, tak tady je pivní setkání se svým zřejmě nejznámějším a nejvěrnějším kamarádem. Takže ano, věnuje. Na další fotce tady je vidět, že to pan prezident zvládá i z plastu, takže bychom klidně s Milošem mohli jít na nějaký festák, třeba s kapelou, která tady bude za chviličku hostem. A na třetí fotce tady už se ukazuje jako opravdový odborník na pivo. Neuvěřitelný. A přesto nakonec, aby nepřišla náhodou nějaká vyrozka, tak sáhne po svých oblíbených bylinkách. Z divadelních prostor v Plzni určených pro převlíkání osob neboli šatna se ztratil zástupní prsten s briliantem. Škoda se vyšplhala na 15 000 korun a neznámému pachateli teďka hrozí trest 2 roky odnětí svobody. Já si tak říkám, že možná ukrad sám ten manžel budoucí, protože si řekl, že bude radši 2 roky sedět, než aby byl 15 let v jednom manželství, že by to měl jako kratší trest. A na závěr, seniorka si vybrala v plzeňské bance 40 000 korun, domů s nimi už nedošla. No, tak si po cestě zašla babička do hospody, no, kdo z nás to někdy neudělal. Tolik zprávy tohohle týdne a teďka už si představíme dnešního hosta. Je to skupina, která má na svém kontě sice jenom 2 hity, ale za to obrovských rozměrů. Já si myslím, že tahle festivalová sezóna letos bude patřit hitům Zkouším žít a Každou vteřinou. Naším hostem je dneska skupina Poetika, která se taky vydala hrát živě na hlavní nádraží v Plzni. Kapela z Vysočiny dneska tady v Lifestylu na Plzeň TV. Skupina Poetika, kluci, zdravím vás. Čau, ahoj. Čau. Jsem strašně rád, že jste dorazili. Můžete se nám jenom jednotlivě představit podle jména? Já jsem Ondra. Já jsem Dan. A já jsem Eda. Super. Hele, kluci, tak Vysočina, to je jasný. Vy to máte rádi Miloše Zemana, nebo on teda má rád Vysočinu, ne? Spíš takhle to je. Jo, tak Miloš je náš největší fanoušek. Zkouším žít hraje na Praze, Pražském hradě každý den, že jo, třikrát. Já jsem vždycky říkal, že on mu říkal vždycky, že sedí na Vysočině, já jsem si představil, že dřepí na tom salámu prostě. Ty hory. Na Miloši už tady dneska došlo v úvodu, to jste viděli v Lifestylu. Skupina Poetika dneska dorazila, my tady máme spoustu věcí, jste mi přivezli tričko, úplně nádherný, s tímhletím logem, za to strašně dík, ale teďka kolik těch triček vlastně je teda? Hele, je to limitka, aktuálně říkám, nějakých 15 kusů maximálně pro naše nejbližší kamarády a známí. Je to z toho důvodu, protože řešíme teďka nějaký redesign loga a řekli jsme si, že by bylo dobré to nějak uzavřít a udělat hezkou vzpomínku. A tohle logo teda mělo nějaký smysl, nějakou podstatu takhle? Nebo to prostě jste zadali nějakému studiu, oni vám něco vyrobili? Ne, to logo dělal tady Dan. Jasně. A svýho času jsme si říkali, že by bylo možná hezký to dát do nějakého konceptu, nebo chtěli jsme vytvořit něco, co se může ještě z tehdejší naší značkou táhnout další dobu. A pak jsme to vlastně jenom překopírovali do té Poetiky. No. A teďka nastal den, kdy myslím, že už je čas na změnu. Myslím, že se to myslíme všichni. Ale kluci, je to tak, že máte vlastně 2 velké hity, to je jasná věc. Začalo to vlastně všechno hitem Zkouším žít. A teďka to je Každou vteřinou. Čekali jste takový úspěch, protože hity se nedají psát prostě, takže si řekneš, to bude hit. Tak jak to celý vzniklo? Prostě řekli jste si, my uděláme písničku a tohle jste asi fakt nečekali, ne? Ondro? No, si to řekněte, jak moc jsme to nečekali. A tohle jsem vážně nečekal. Ne, já nevím, tak prostě asi po těch letech přišlo období, kdy se nám ta všechna energie a to, co jsme do toho investovali, ten čas začal vracet, ale samozřejmě ten základ je takový, že to neděláme kvůli tomu, že bychom v tom viděli nějaký hitový potenciál a chtěli oslovit rádia a pak to jenom česat. A já si myslím, že základ je ten, že hudba je naše největší láska asi tady na tomhle světě a prostě to tak cítíme a chceme dělat všechno pro to, aby jsme se jí mohli co nejvíc věnovat. Takže děláte to tak, jak to cítíte, řeknete si, tohle je pro nás super věc a potom uvidíme, jak to vezmou lidi a oni už to teda 2x přijali naprosto luxusně. Víte to a sledujete to na YouTube, kolik teďka má sledovanost Zkouším žít a Každou vteřinou? Nesledujete to, ale každou chvilku to tam, každou vteřinou F5-ku, ne, to tam aktualizujou. No to bychom se naklikali, ale já nevím. Takhle to je ty 2 miliony.
Právě proto já Dan přestal pracovat. Ten si bere noční směny. A jenom drží F5, víš co, aktualizovat. Homer Simpson měl takovýho toho ptáka, jako tam klikal hlavní klávesnici, tak jestli nemáte něco takovýho. Ne, ale je to teda přes 2 miliony vás zkouším žít teda, že jo, to jste řekali. A každou vteřinou teďka aktuálně, když bychom se podívali. 800 000, takže tohle leze krásně, leze to nahoru. Nestěžujeme se. Super. Vy vlastně album teďka jako ještě nemáte, že jo? Nemáme, ale měl by vyjít, věřím, na podzim tohoto roku a dneska už 70-80% materiálu je nějak hotových. Dáváme to do nějakého konceptu, řeší se aranže. Navíc v roce 2017 jsme si řekli, že by bylo dobré už jet spoustu věcí živě, takže trénujeme s kapelou a lidi nás už živě uslyší na festivalech v rámci tohoto roku. A to jsme teďka skvěle nahrál, festivaly. Vy jste se tady o tom bavili před vysíláním, že vlastně loni jste na festivalech ještě nebyli, i když já už měl pocit, že jste vlastně o těch prázdninách strašně jeli. Ale teď to začíná, že už jsem vás viděl na plakátech Sázova festu a tak. Kde ještě budete, co už třeba máte nasmluvanýho? Víte to z hlavy? Jsou tam nějaký rádiofesty, podle toho, co vím. Jsou tam menší festivaly, jako je Radiměř. Budeme vystupovat na Vizovickém Trnkobraní. A pak nějaký městský slavnosti a pořád ještě prostor na to, aby se další promotéři ozvali a třeba se domluvíme. Je to super. Musíme taky zmínit koncert vlastně tady v Plzni, že jo, který se blíží, bude to 4. února tady v Kalikováku. To je takový jako menší prostůrek, ale vy tak jste v Plzni poprvé, takže to zkoušíte, jak to tady vlastně bude s těma našima plzeňákama, že jo? Zkoušíme žít v Plzni. A já myslím, že vás přijmou velmi výborně na rádiu, hele, na KISu, tak tam vyhrávat taky s parádu s každým songem, co jste tam super měli. Takže si myslím, že by to mohlo být super, takže jestli nějakou pozvánku pro naše diváky Plzeň TV na toho 4. února. Tak těšíme se na Plzeň, 4.2., je to sobota. A já doufám, že přijdete a užijete si to tak, jak si to chceme užít my. Protože to je, všecko je o energii a tu energii, kterou do toho dáváme, tak pak zase chceme předávat, a aby se nám vracelo. Podíváme se teďka na jednu věc, která je taková povinná, je to povinná záležitost, mlíko. Kluci, já vím, že to asi na vašich koncertech nepoteče, rozhodně ne tady v Plzni 4. února, i když jako třeba se to zvrhne nějak. Co vy a mlíko? Jenom protože za chvilku se právě podíváme, jak se takový mlíko vyrábí, a jako kvalitní mlíko. Ale ve mně to evokuje prostě... Stráně krávy, víš, jako. Já jsem chtěl říct ty výstřihy, ale tak Vysočina taky dobrá. Tak je to tak, že občas se prostě ty podejít musí. Já mlíko mám rád, ale. Kluci jsou trošku krotit. A jídlo, to jsme všichni zaměření až na den. Až na mě. A tak já s Androu máme rádi mlíko, nebo aspoň máme rádi jídlo. A to mlíko občas to je součástí, že jo? Jako byli kopitovci, chytnu, zmačknu, zatáhnu, že jdeme na plné. Podíváme se právě teďka na reportáž o Milk Natur. Teď mám vedle sebe farmáře a zároveň spolumajitele Pavla Šrámka. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi na začátek, co vás vlastně vedlo k tomu založit tuto mini mlékárnu? Vede nás tomu jedna podstatná věc. Víte, že výkupní cena mléka je velmi nízká, to znamená, pokud dneska pouze vyrábíte syrové mléko a prodáváte ho do mlékárny, tak to zpeněžení je opravdu velmi nízké. Na druhou stranu, ta kvalita toho mléka se v mlékárnách snižuje tím, že se odstředňuje, homogenizuje, zahřívá se až na teplotu 135 stupňů Celsia, takzvaná UHT sterilizace. A my jsme si řekli, že nabídneme spotřebitelům opravdové, nehomogenizované, neodstředěné, opravdové mléko Milk Natur, které tak, jak vlastně kráva nadojí, tak my ho šetrně zpasterujeme a nabídneme ho zákazníkům, spotřebitelům přímo na obchodech anebo přes naše mlékomaty. Mléko značky Milk Natur je specifické ještě v jedné velice zásadní věci, a tedy, že neobsahuje takzvané GMO, což jsou geneticky modifikované organismy, které jsou bohužel součástí mnoha potravin, které se v České republice prodávají. Geneticky modifikovaný organismus je v podstatě takový organismus, kterému nějakým způsobem změníte jeho šroubovici, jeho DNA, tedy plodiny, a dnes už i tedy živočichové, mají pozměněnu tu svoji originální DNA za nějakým účelem, například zvýšení výnosnosti, aby na to nesedali škůdci, aby prostě byly více méně velké výnosy. Ale je to do přírody, jako když, jak by to řekl, jako když byste Marťana postavila na zem a řekla mu, ty tady žijí. Takže je to něco, takový, řekl bych, nepřátelský objekt, který tady nikdy v historii
přírodě nebyl. Lidé ho vlastně uměle vytvořili, změnili DNA, změnili šroubovici a teď s tím nějakým způsobem bojujeme. Samozřejmě motivace mít vyšší výnosy, aby jsme, jak říkají, nakrmili 7 miliard lidí, může být na jednu stranu pravdivá, na druhou stranu nevíme, co s námi tyto GMO plodiny udělají do budoucna. Řekněte mi ještě, jak se vám vlastně daří, jak si dělat tuto osvětu v České republice, když na vás určitě tlačí ty velké obchodní řetězce s těmi mléky, které jsou jednak levnější a prostě ti lidé si tam spíš zajdou. Jak se to daří? Není to těžký boj někdy? Je to určitě těžký boj a vlastně to portfolio těch spotřebitelů je zatím velmi malé. Ten vlastně ta masová spotřeba, nebo ten mainstream, jestli teda říká odborně, těch 80-90% spotřebitelů stále upřednostňuje cenu před kvalitou. Raději u nás Češi si kupují velké množství za nízkou cenu, než jak já jim říkám, jeste málo a dobře. Ale jsou tady spotřebitelé, jsou tady už zákazníci, kteří se zajímají o potraviny, odkud pochází, z čeho jsou vyrobeny, jak jsou vyrobeny, jak jsou zpracovávány. A to je ta naše cílová skupina, na kterou bychom se chtěli právě soustředit. Pro milovníky čerstvého mléka jsou připraveny takzvané mlékomaty, které po Plzni firma Milk Naturo rozmístila celkem 3 a ve kterých si vždy můžete koupit čerstvé mléko bez GMO, které navíc skvěle chutná. Jsme zpátky ve studiu, tady se skupinou Poetika, která je mým dnešním hostem na Plzeň TV. A zmíníme ještě koncert 4. února. Plzeň, Kalikovák, tam budete. A když ta deska není na světě, songy máte nějaký, říkali jste, jako už tak, jako který byste na tu desku dali. Tak jak dlouho vlastně trvá ten váš set? Protože máte 2 singly, že jo, velmi slavný. A co potom, takhle hrajete ty songy, které budou na desce, nebo určitě, něco úplně z hřejiška? Hrají se 2 staré věci a ten zbytek je úplně z Brusunovy. Lidi, kteří nás neznají nebo znají jenom tu tvorbu Poetiky na YouTube, to znamená ty 2 single, jak zmínil jsi, tak ten zbytek pro ně bude takovým překvapením, ale spíš si myslím, že snad příjemným. No. A teďka možná to je taky důležitý, Facebook, Instagram, webovky, jak si to jedete a případně teda odkažte rovnou? A všecko Poetika Music, to znamená Facebook / Poetika Music, Instagram / Poetika Music, webovky poetikamusic.cz. Ale kluci, já vám připravil jednu věc, vidíte dobře všichni, nebo jako na dálku? No, asi jo. Můžete se nějak rozprostřít? Já jsem chtěl, abyste si zahráli na naše zprávaře, tady Plzeňský televize, Plzeň TV, a předáváme takhle čtecí zařízení. A kdo z vás si to dá, jako, že by někdo byl jeden Ondra z vás teďka zpráva, řekl? Okay. A mám to učit normálně, nebo? No, jako zkus to jako zpráva. Jako narovnej, trošku se narovnej. Teď mě to napadlo úplně přesně. Máš to tetování jako Borhyová, přesně. Přesně, no. Tak pojď. Počkej, ještě ten výstřih. Jseš naše Markéta Lukasová. Hezký den. Zpravodajské relace televize Plzeň TV vás vítá Markéta Lukasová. Jo, jsi celý Markéta Lukasová, takový hezká blondýnka taková. Jo, jo, jsi vyhrál tady nějakou soutěž, víš, nějakou Miss Šumavy, nebo co to bylo. Aha. Hezký. Tak díky za ty zprávy, to je super takhle. Kluci, my máme ale jednu speciální věc. Vy dneska tady nemáte nástroje tady ve studiu, ale přesto ten živák proběhne a to je úplně to netradiční. Ono to vlastně vzniklo úplně náhodou, když jsme si psali v neděli večer, kdy jako došlo na to, že jako, hele, my bychom mohli dát někde ve městě, kde je klavír, něco. Takže jste vlastně vyrazili do Plzně, do centra, de facto na hlavní vlakový nádraží, kde vás lidi mohli vidět živě a teda v tu chvilku ještě zadarmo, no, na rozdíl od toho 4. února, kde teda tam bude vstupný. Ale jak to teda je vlastně, vy jste vyrazili na ten vlakáč a dali jste tam jakou pecku? Tam je totiž klavír nahoře v tom druhém patře. Tu asi nejznámější, to znamená Zkouším žít a dobrý. Ohlášený to nebylo. My se na to podíváme, jak to teďka vypadalo, abyste viděli ten speciální živák skupiny Poetika. Kluci, strašně moc děkuji za tu návštěvu. Ať se vám daří na festivalech, doufám, že se uvidíme třeba na stage nebo na vás budu řvát první řady. No, hoďte po mě něco, budu tam v tom tričku. Skupina Poetika, strašně skvělí kluci, ať se jim daří. Mějte se hezky. Čau. Čau. Just to make sure that she's down, she's not
Lifestyle se skupinou Poetika máme za sebou, viděli jste i jak kluci živě hrajou tady v Plzni na hlavním nádraží, takovej koncert, to Plzeň ještě nezažila. Za týden v tenhle ten čas se uvidíme u dalšího Lifestylu, mějte se a čau.